Čechy krásné, Čechy mé. A to je ta krásná země, země česká, domov můj. V Čechách jsem já narozený, případně si Čech, Čech, Čech a tak si toho vaš. Zkrátka všechny možné vlastenecké písně o Čechách, Češství, o tom, co to je být Čechem, případně Češkou. Známe, milujeme, možná neznáme, nemilujeme, ale měli bychom nenechat je těm současným kvazi vlastencům. Slovo vlastenec za to nemůže. By mohly být zpívány také německy. A o tom bude dnešní přednáška. A ne, že by mohly být zpívány německy, oni také byly zpívány německy. Český národ neskoná, všechny hrůzy pekel slavně překoná. I tyto věty kněžny Libuše byly původně napsány německy. No a jak je to možné, o tom si budeme dnes vyprávět. No, uděláme si k tomu takovou malou italskou předehru. Když už ten náš dnešní hlavní hrdina je Clemens Brentano, kterého jsem vám sliboval před nějakou dobou. A nezačneme Brentánem, začneme barokní operou, která se nazývá Praga nascente da Libussa e Primislao. Hráno divadle hraběte Šporka, napsal Antonio Denci. Léta páně 1734, čili za vlády Karla VI. Habsburského. A Robert Hugo s kapelou Regio, myslím, že to byl rok 2004, dělal na Pražském hradě v zahradách, kde se ještě mohlo, představení téhleté zapomenuté opery. Tak ona to není vlastně opera, ona je to pastičo, protože je to ten text, který se doplnil o psané prostě na nějaké dobově oblíbené árie z Vivaldiho a další. Ale nás zajímá ten text, protože to je Libussa e Primislao. Jo? To je prostě o založení Prahy, o Libuši, Přemyslovi. Jo, to jsou prostě české dějiny, ale podané italsky. Jo? A proč by nemohly být podány? Protože láska k české zemi se přece nemusí omezovat ti na český jazyk. Jo, konec konců nejstarší kronikáři píší latinsky, etc. No v baroku, když se píše opera, no jak se proboha píše opera? Italsky. To dá jazyk. No a tady je to proroctví o... To nemůžu najít. Ne, je to druhé. Proroctví Libušino o tom, jak to bude úžasné, kde se říká Viva il regno boemo, viva Praga! Praga, si, siano mata, la nascente città, nome che suona in favella boema, limitardum gresso. Čili, ať je České království, ať je Praha, a bude to narodící se město nazváno v českém jazyce favella boema, limitardum ingresso, neboli omezit vstup, neboli Praha, Prah. Jo, to prostě naše etymologická česká legenda je přeložená do italštiny. A bez češtiny se to zcela obejde. No! Ne tak docela. Je tam jedna postava, která mluví česky. A to je děvečka. To je služka. Čili ten stereotyp, který známe z obrození, jak říká Božena manželovi, ale proč dělá českou literaturu, když česky mluví jenom služky a čeledini a ti nečtou? Tak to už je tady. To je prostě epizodní komická postava služky, která jediná mluví česky. Lehce pokrouceně. Primislao, můj milej, pěkně vítám, zopak tu děláte. Přemysl. Servo al rigordel mio destin crudele. Sloužím tvrdosti svého strašného osudu. A ona na to. Sednete. Chcete pít? Přemysl. No. A děvečka. Vaše zdraví. Neboli ten stereotyp, že Češi je banda vulgárních ohlastů. Existuje už prostě dávno před Švejkem, dávno před Ignátem Hermanem. Jo, Češi to jsou prostě služky a čeledíni, chlastají. Konec konců, jak to někdy říká i bratr Martin Luther, že prostě žeru jako Čech a piju jako Němec. Je to odedávno. Tím říkám, že od vždycky a že to je jediný stereotyp evropský o Češích, ale jako je to jeden z velmi silných. A uplatňuje se prostě tedy i v opeře, která oslavuje Čechy a oslavuje Prahu. Ale to, jak řečeno, byla jenom malá předehra.
malá uvertýra k tomu, co nastane, a to je oslavování Prahy a Čech a češství a hlášení se k češství v jazyce německém. Bohužel nemám jednu zásadní práci od Arnošta Krause. Arnošt Kraus byl velký český germanobohemista, taky vlastně specializace, která téměř vymizela, ne úplně, ale prostě bývalo to velmi důležitá disciplína, vlastně komparativní. A Arnošt Kraus napsal dvě obrovské takové monografie Stará česká historie v německé literatuře a Hus a husitství v německé literatuře. Jo, to znamená, jakým způsobem ty české mýty, o kterých jsme si vykládali celý první semestr, se projevily také v textech psaných německy. Říkám, bohužel nemám. Arnošt Kraus, jo, ještě příznačně. Arnošt Kraus byl v Čechách žijící, německy mluvící a píšící Žid. Bohužel. Jak to tak někdy bývá, že jak si přeje dlouhý věk, on žil velmi dlouho, protože ty monografie vycházejí 1902 a prostě na začátku století, ještě se dožil hrůz. Tak, to nemám bohužel, ale nicméně, jak jsem říkal, že ono to skoro vymizelo, přece jenom občas se někdo najde. Občas se někdo najde. Ladislav Futera, což je mladý germanobohemista, napsal tuhletu knížečku a to je, prosím pěkně, pouhá diplomka. Ještě na druhé straně, ještě Martino Vidrš, je krásný obrázek ženy ve zbroji. Takže chápeme, že to je samozřejmě vlasta nebo nějaká představitelka dívčí války. Obraz českého dávnověku v české a německé literatuře 19. století. A tam on vlastně zpracovává stejný materiál jako Arnošt Kraus, ale samozřejmě o 100 let později, stručně, to je taky záslužné, a vlastně výstižněji i kritiči. Jo? Ten Kraus byl v podstatě jako pozitivista, strašně poctivý. A tady je taková jako interpretace přece jenom, která tomu dává celému nějaký smysl. Nejenom výčet, který německý autor kdy něco napsal o Libuši, nebo Vlastě, nebo o Blaníku a Husovi a tak dále. Husicí ne, to tam není. A jednou jsme se potkali, a já jsem říkal, to se vám prostě povedlo, jo? To je prostě, ano, více takovýchto diplomek. Nejde o to, aby to mělo 600 stránek, jo? To jsou grafomanské výplody často, ale může být a nemusí, ale prostě, aby to bylo jasné sdělení. A on říkal, no vidíte, a já jsem si kdysi 2007 přečetl váš článek v souvislostech, který se právě nazývá Ztracený německý mýtus o Čechách, kde jsem říkal, jak on se připomínal Brentána a říkám, no a kdo pak se ujme konečně nově toho zpracování? To se ho ujal. Tak má být, měl jsem radost. No, takže místo tlustého Krause, záslužného, ale jako tohle je opravdu, myslím, docela jako povinná kniha pro každého českého vlastence. A stejně jako předtím Kraus, i kolega Futera tam vlastně naznačuje právě v tom mýtu o Libuši, tom centrálním, který Němce zajímal, ty tři zásadní kroky, ty tři zásadní autory, kteří téma zpracovávají. A to je Musseus, Brentano, ten náš hlavní kočičák dnešní, a Grillparzer. Přičemž ani jeden z nich nebyl z Čech. Protože to je ještě jedna docela důležitá věc. Německá literatura, jak známo, byla všude ve střední Evropě. Jo, německy se psalo nejenom ve všech německých zemích a nejenom ve všech rakouských zemích a v Uhrách a v Sedmihradsku, ale německy psali vědci, vědecká literatura se psala německy v Nizozemí a v celé Skandinávii a v Pobaltí. Jo, čili jako jeden z, jak říkají, z vedlejších Hitlerových zločinů byl v tom, že prostě zmizela tato úplně přirozená funkce němčiny jakožto mezinárodního jazyka na celém obrovském teritoriu vlastně od Rýna dál na východ. Jo? Celá Evropa dál už prostě mluvila německy. Víceméně, jasně, francouzština má taky svoji funkci, ale ten jako jazyk vědy byl německý. No a proč tady Němci odjinud? To je totiž ta zvláštní věc. Když říkáme německá literatura, německy psaná literatura, kdo to je? Kdo jsou ti autoři? Protože, jo,
V samotném českém obrození máme řadu lidí, kteří jsou by. Jako jsou lidé, že prostě biliterární, biregionální a všechno, možná biritualisté kněží, kteří můžou sloužit římskokatolický i řeckokatolický ritus, tak jsou prostě autoři bilingvní. A víme, že jak Božena Němcová mladá miluje německou literaturu a manžel na ní řve česky, česky. A to není případ Němcové a Rettigové, jo, to je prostě v zásadě naši obrozenci se učili sami psát česky. A Mácha začíná s německými básněmi a ještě ta Libuše, ta Smetanova Libuše, ta původně míněná jako korunovační opera, jo, když měl být Franz Josef korunován českým králem a nesplnil svůj slib, hajzl jeden. Tak se nemohl divit, že jsme se mu potom na to Rakousko vykašlali. Sliby se mají plnit. To je ve Švejkovi. O té korunovaci. Čili tato korunovační opera byla původně psána německy. Josef Wenzig, český vlastenec, už prostě se zcela počítající k češtví jazykově definovanému, ale necítil se té češtině příliš dobře, tak který si psal německy a potom jakýsi Erwin Spindler to přeložil do češtiny. Ale původně prostě i to český národ neskona bylo psáno německy. A mimochodem, čistě po teda hudební stránce a některé podoby starších inscenací jsou hodně wagneriánské. Takže to jsou ti lidé bilingvní, jo? Kteří by sami se... Zvláště do roku 1848 odmítali to, jako to rozdělování. Nevětších, jsem český vlastenec. Ich bin ein böhmischer Patriot. Normálka. To potom přestávalo být možné, jo? Ale v té první půlce 19. století to zcela běžné. A ještě Wenzig v 60. letech ukazuje, že to pořád ještě jako ty případy jsou. Jo, ty konverze, jo, že někdo prostě začal psát německy, pak se vrátil češtině, nebo obráceně, jo, všechno tam je. Pak je druhá kategorie lidí, kteří s češtinou nemají nic společného. Jsou to skutečně prostě německy píšící autoři z Čech, nazývají se Böhme, zpracovávají české mýty a píší o Husovi a podobně, ale a tak jako přátelsky pozdravují tu partu kolem Jungmana, ale prostě češtinu neužívají. Jo? To je to, co nazýváme landespatriotismus, to zemské vlastenectví. Jo? V tomto smyslu jsou zemskými patrioty ti šlechtici, kteří zakládají vlastenecké muzeum a obrazárnu a společnost nauk, jo? Ti hrabata Šternberkové a další. Jo, to je další verze, jo, že ta čeština tam nefiguruje, případně jako objekt nějakého zájmu, ale oni sami tím nepíš. A pak je ta třetí kategorie, a to je vlastně ještě zajímavější. To jsou totiž autoři opravdu z říše, tak říkajíc, od někud odinut, prostě z Saska, Durinska, Bádenska, odkudkoliv, nebo z rakouských alpských zemí, kteří přijedou do Čech, nebo se dokonce jenom prostě dočtou o českých mýtech a nějak je to zaujme a začnou o tom psát. A říká, já proč? Protože Čechy jsou... Teď mi napadají teda velmi anachronické termíny. Protože Čechy na začátku 19. století jsou ve střední Evropě sexy. Protože jsou módní země. Do Čech se jezdí, aby se viděla ta zvláštní, podivná, tajemná, exotická země, ve které je ten podivný most a ti divní svatí a ty pohádky a legendy. Já prostě Čechy jsou fashionable v tu chvíli. Doklady shromáždil Vinci Schwarz. Já myslím, že z téhleté antologie už jsme si jistě tady něco četli a budeme číst znovu. Vinci Schwarz sestavil těch antologií celkem 5, tahle se nazývá Ohlasy z Čech, české dějiny ve světové poezii. A ta
tamhle se nazývá Město vidím veliké. No, což jsou prostě cizinci o Praze, dopisy různých lidí, kteří navštívili Prahu a okouzleni většinou, nebo většinou. A ještě dvě další jsou. Kdo byl Vinci Schwarz? Vinci Schwarz je přesně případ toho člověka, který se pokouší o tuhletu německojazyčnou lásku k Čechám v době, kdy už to skoro nejde, respektive kdy je to velmi zproblematizováno, neboť on to píše za protektorátu. Vinci Schwarz byl pražský Němec, nikoliv žijete, ale prostě běžný Němec, zaženu měl ovšem Češku, byl členem sboru evangelické církve na Smíchově, jo, tam je uveden ve sborových pamětech jako prostě jeden z těch, kteří, já už jsme teda usmutné poety, a zahynul za války, zastřelen za Heidrichiády i s tou manželkou. A ten právě v těch letech protektorátu, jakožto Němec, česky cítící a vlastenecky a demokraticky, jako útěchu, sestavil tyhle ty antologie. Jo, on sám jenom málo překládal, většinou to jsou prostřední překladatelé, taky často zamlčení, protože to byli Židé, Paul Eisner tam třeba překládal, po válce potom vlastně vyšly dodatky ty, co cenzora vyhodila. A je to přesně pro ten, že, český národ ponížený, utištěný, taková ta útěcha. Jo, útěcha z historie, jo, ten útěšný historismus protektorátní. Jo, proto někdy mluvím o té analogii mezi českým Biedermajerem a husákovským Biedermajerem a i o protektorátu můžeme do jisté míry říct, že to je Biedermajer. Samozřejmě on není, jo, prostě zatýká se, popravuje se, jsou koncentrační tábory, jo, Židé jsou vysidlováni, ale ono se to navenek tváří jako Biedermajer. Že to je nějaký pullman, mohu říct, no tak vlastně lidi byli spokojení. Ne? Měli velký příděly v těch fabrikách, že jo, se po nich tak moc nechtělo, oni se tak vyjednávali, Hácha vyjednával, že jo. No, to byla taková suvka aktualizační. Leží mi to hluboko v žaludku. Ta morální relativizace, hluboko. Ale zpátky k Vinci Schwarzovi. Díky Vinci Schwarzovi vlastně máme největší český soubor těch ukázek. Z Brendána, Eberta, Meissnera a dalších. Protože naprostá většina těch textů německých o Čechách nebyla ve své době do češtiny přeložena, protože v těch letech 30. 40. 20. ještě ty bretánské texty, to nebylo zapotřebí. Každý Čech vlastenecký německy četl. A pak po roce 1848 už se to číst nechtěl. Jo? Tam už nastalo to rozdělení, že prostě buď to seš Čech, nebo seš Němec. Jo, a to ten slavný článek hraběte Thuna, jo. Ich bin weder ein Czeche noch ein Deutsche, sondern ein Böhme. Jo, nejsem ani Čech, ani Němec, ale Böhme, to co prostě česky vlastně nejde říct. Jo, česky to nemůžete rozlišit. Jo, Čech a Böhme. Takže různí dneska různí překladatelé literatury, která se toho týká, řeší tenhle ten problém. Jo, když prostě v těmto německém textu svůj Böhmisch, jak to mají přeložit? Jo, a když tohleto teda Thun prostě píše, tak už píše něco, co už prostě není možné. Jo, co už prostě v tu chvíli už se rozchází na ty dvě strany. No, ale jak říkám, v těch 20. letech je to ta doba, kdy pořád ještě Čechy jsou ta země, kam se jezdí a kdy se prostě o nich píše a kdy se jeví právě jako zázračné. Teď mě ale napadlo ošklivé srovnání. No je to trošku jako, když se... Nejdřív hezké, potom ošklivé. Je to trošku tak, jako se v téže době jezdí do Skotska, nebo už vlastně od sklonku 18. století jezdí Angličané, ale i další do Skotska, protože to je ta země mýtů, jo, tam je ten Osián, tam je to keltské křesťanství a předtím ještě keltské pohanství. Jo, o tom jsme mluvili v přednášce o keltománii. Tak to vypadá trošku na začátku 19. století, že se začíná jezdit do Čech, protože to je ta země těch pozoruhodností. Takže Skotsko, přestože má dneska 5 milionů obyvatel, tak prostě Skotsko je na mapě světa. Díky kultuře. Tak se zdálo, že to tak bude i s Čechami. Nestalo se. A to ošklivé srovnání je s...
Sicílii nebo z Indii. A rozumíte, než by Sicílie nebo Indie byla ošklivá, to je samozřejmě není. Ale tam už je prvek toho koloniální. Jo, že se jezdili dívat do té divné divočiny, která je vlastně v jádru, prostě v centru střední Evropy. Normální lidé mluví německy a vedle toho jsou tam jako ty podivnosti, tajemnosti. Jo, čiže ten zájem o Čechy je také zájem o tu exotiku. No. A nejvíc ze všeho právě prostě poutá Libuše a dívčí válka. Čili ze všech starých českých mýtů to ono. To je to ženské. Je, opět téma prostě pro případně genderové bádání. A to velká triáda. Musaeus, Brentano a Grillparzer. Musaeus toho tady nemám, to je vlastně autor ještě z kolonku 18. století, který v souboru Die Deutschen Volksmärchen, ne, to jsem řekl špatně, tam nějaká chyba, německé lidové pohádky, jo, čili německé lidové pohádky nezačíná až Grimmy, jo, to už jsou sbírky dávno před nimi. Tak do těch lidových pohádek právě vložil i příběh o Libuši. A tahle ta Musaeova poudačka o Libuši vyšla potom jako knížka lidového čtení. A to bylo ono. Jakmile něco vyšlo v 18. století jako knížka lidového čtení, pak to prostě četli všichni. Jo, to bylo jako dneska, kdyby to vyšlo v nějakém bulváru. Mělo slušný bulváru. Nebudu žádný jmenovat, ale je v rámci žádnou bulvár prostě slušný, pokud ne, a je budeme řešit. Už tam je samozřejmě jisté politiku. Jo, nejenom, že romantické povídání o Libuši a její různé kouzla a zázraky a věštění, ale je tam i politikum. Přemysl potom, jo, když je teda povolán, zabodne tu Otku do země a je napadla paní hofmistrině Otka z Noci na Karlštejně. Zabodne Otku do země a začne věštit. Věští. No! Čechy budou důležitá země. Ale jež to jste mě nenechali doorat tu brázdu, tak si nikdy nebudou vládnout sami. Vždycky v nich bude vládnout nějaký soused. Říká Johann Karl August Musaeus 1785 nebo 6. A druhé proroctví. A přijde panovník, který rozežene tomu pověr a přinese osvícení všemu lidu českému. Je to druhý, psáno za vlády Josefa II. Samozřejmě. No, takže to je Musaeus. Jedna z mnoha epizod Musaeova cyklu. V němčině jsou i nová vydání, takže nemusí člověk chodit do těch prostě starých. Druhý po něm Brentano, který si tohleto přečte a pak se do Čech vydá. A vydá se sem původně ne kvůli těm legendám, ale kvůli bratrovi, protože jeho bratr tady si zakoupí panství Bukovany. A s okolností, já jsem vlastně k Brentánovi byl tak jako přitažen, krajina, sama země česká mě k němu přitáhla, protože jak jsem žil 20 let v jedné vsi na hranici jižních a středních Čech, tak o dvě vesnice dál byly ty Bukovany. Ostatně ona na ně láká i cedule při silnici, při D4, ale ona říká, objevte vesnici, ve které žil Klement Brentano, protože Brentán nikdo nezná. Ale tady je ozdravovna Charlotte Masarykové. Protože na tom zámečku, kde kdysi, prostě, který vlastnil Brentánův bratr a Brentano tam žil a psal, tak je dneska ozdravovna. To jsou takové jako zvláštní paradoxy. No a takže on žil v těch Bukovanech a samozřejmě pobýval v Praze. A víte co, přečteme si něco z Brentána. Přečteme si jeho vidění, jo, to město vidí veliké, a přečteme si Pás Panny Evropy, Klemens Brentán 1813. V nejranějším mlání viděl jsem v jakési staré knize Evropu spodobenou jako pannu, v bohatém oděvu, se všemi odznaky vladařskými. Rýn jí spočívá na prsou jako čestný řetěz, na němž jako zámek visí Frankfurt, mé rodné město, s něhož však splývají Čechy, jakožto klenot lemovaný drahými kameny. Tehdy ve mně vznikl dětinný zájem o tuto zemi, čemuž asi nemálo přispěli čeští skláři.
kteří na našich trzích vystavovali své krámky plné pestrého díla z litého skla. Myslel jsem si, že to jsou samé drahé kameny vylámané z onoho klenotu, neboť nemohl jsem si Čechy představit jinak, než jakožto zdobnou, třpitnou práci klášterní, jakožto amulet, v němž je Praha schráněna jako svatý ostatek. Později jsem slyšel, jak Praze říkají pupek, anebo též zámkový pás panny Evropy. Takto zaujat chopil jsem se s nemalou chtivostí, a teď to přijde, výtečné lidové knížky zvěstí o českých obřích, ale tam to ovšem všechno bylo zase zcela jiné. Zkracujeme. Hájek vypráví, to je ještě milovětí, kromě té knížky lidového čtení podle Musea, ještě německý překlad Hájekovy kroniky. Jo, čili ten velký kecka byl v němčině a jako z toho se čerpal. Pražský most je jedinou olbřímí kostí, kterou procházíme a projíždíme. Cizí slovo Hradčany na mne působilo ponurým a příznačným dojmem. Tak podivně ponurá a dobrodružně překlnutá a nepřístupně zrytá stála před mou obrazností má představa Čech a zejména Prahy jako podivná oblačná podoba kouzelného hradu, až mi v mých jinořských letech Museus ve své lidové pohádce zjevil Libuši jako vysvobozenou pannu, jako snící se plnou lunu. České nebe se mi zjasnilo a vše české nabilo od ní kouzelného lesku v mém vnitřním světě. Ach, to je romantické. No však taky Klement Brentano je německý romantik. A to teda arciromantik. Bizár, jo? Když se mluví o generacích. Brentano je stejná generace jako Bolzano. Brentano se narodil 1778, Bolzano 1781, ale tak ten ultraracionalista a ten ultraromantik. Gigantické dílo. Míněno rozsahem. Co z ní zbylo? Česky jsou pohádky brentánovské, které se občas tak jako čtou. Zbyl Chlapcův kouzelný roh, Desknáben Wunderhorn, který už jsme si tady také určitě už ukazovali. A velký paradox. Zbylo po něm dílo, u kterého není napsáno, že to napsal Brentano. Když se takhle podíváte na hořké umučení pál našeho Ježíše Krista, kdo je napsán jako autor? Jakási Anna Kateřina Emerichová. Jenomže, milé děti, která napsala žádná Emerichová, napsal Klement Brentano. Ženská přednáška. Nejenom Libuše a Vlasta, ale i Anna Kateřina Emerichová a jiné ženy v Brentánově životě. On byl jako velmi rozervaný romantik, tak plácal světem, ani v Čechách nebyl spokojený. A dospěl postupně ke katolické konverzi a zase skrze ženskou a Luise Hensel. Ale to by ještě tak jako, no to bylo normálně celkem. Ale potom se doslechl o vizionářce, která leží opoutaná na lůžku v klášteře ve Vestfálském Dülmenu a přijel tam a strávil u lůžka této Anny Kateřiny Emerichové 6 let, než ona umřela, zapisoval její poudačky a pak z toho vyrobil tyto texty, čili Hořké umučení našeho Pána Ježíše Krista a Život Panny Marie a pak ještě po Brentánově smrti z toho potom další editoři Schmögr a jiní udělali ještě celý Život Pána Ježíše Krista. No, je to strašná legrace, pochopitelně, protože jo, vizionářka prostě blouznila, blábolila. A v těch fantazích, jo, má to jistou fantazii. V těch fantazích si samozřejmě promítá její svět, její ten prostě klášter, ten katolicismus vestfálský, polínský, 19. století. A ona to všechno vkládá do té doby, takže se jakoby zdá, že tak opravdu bylo, že v té době prostě Ježíš zavádí věřmování a světí biskupy a mají tam už svatostánky a apoštolové pro panu Marii vyrábí křížovou cestu. No, prostě bizár, naprosto groteskní, který se dá chápat jako výtvor lidové zbožnosti.
Jo, tak jako v té době přesně vznikají ty německé lidové pohádky a je zájem o lidové písně, tak tohle je prostě lidová zbožnost. A jako takové to má jistý půvab. Problém je v tom, že jistý typ ultramontánních katolíků se toho chytil a brali to jako páté evangelium. Nekecám, to není moje hyperbola, tak se tomu opravdu říkalo, když někdo něco namítal proti současnému stavu církve, tak to bylo vždycky, viděla to Anna Kateřina Emerichová. Denlop byl jeden z velkých ctitelů Anny Kateřiny Emerichové, přeložil z ní jednu takovou jako básnickou prózu vybranou, Hora proroků, a ještě vlastně život té Kateřiny Emerichové. A furt prostě mele, jak jako všechno bylo u Kateřiny Emerichové, všechno viděla a říká, a mezi vizemi Anny Kateřiny Emerichové a básnickými vizemi Otokara Březiny je dokonalá schoda. Nekecám, to jsem si fakt nevymyslel, to je opravdu u Demla. No, tohle to z Brentána zbylo. Ale, takže vlastně velký úspěch svým způsobem. Ale to, co vlastně okraje jeho díl. On vlastně, jádro toho díla tvoří jeho vlastní prózy a básně a divadelní hry a mezi nimi i texty, které se právě týkají Prahy a mezi nimi i to Grindum Prax, prostě založení Prahy, které psal tady v těch Bukovanech a v Praze, když tu byl. Jo? Čili to vlastně nejslavnější literární, nebo kdysi bylo nejslavnější zpracování mýtu o založení Prahy. Česky to není a já vám to vlastně ani nebudu doporučovat ke čtení. Je to vlastně hrozný, je to strašně rozvleklý. Takže má pět dějství a už několik se stran, ale taková jako nekonečná motanina, kde šmanko, to je vlastně nejde o tu Libuši, ale o spor křesťanství a pohanství, protože tam řádí čarodějnice s původným jménem Zvratka, jejíž dcera je Vlasta potom, a oproti tomu tam z Byzance přichází křesťanka Trinitas, a která se pokouší tam už je teda konvertovat, a teď tam jako zázračně mají ulít jako znamení, ulít kříž a obraz Matky Boží, a ono se to nepovede a teď nějaké by si budou lidské oběti. Je to prostě strašná motanina, ve které vlastně víc než o ten děj jde o takovou to jako zvláštní atmosféru těch jako mytických prapočátků. A příznačně, jak Brentano tady byl poměrně krátce, topografie tam úplně lítá. Jo, prostě Děvín, Vyšehrad, to všechno tam tak jako, jo, vůbec prostě o té Praze pořád nic neví. A tady jsou nějaké ukázečky, ale je to pozorné spíš jako dokument, obrovský vlivný ve své době, než jako literární dílo. A ten třetí po Brentánovi je Grillparzer, což je autor, dramatik rakouský, kterého už jsme si tady taky vlastně připomínali, protože on je autorem hry Sláva a pád krále Přemysla Otakara. Jo? Ale vedle toho napsal hru o Libuši, která byla velmi neúspěšná. Ta se za jeho života ani nehrála. Jo? On sám s tím vlastně jako nebyl spokojen. A tady připomíná 1826 svůj vjezd do Prahy. Přijel jsem s jakýmsi předsudkem vůči Praze. Přesto jsem se neubránil velkolepému dojmu, jímž toto město musí strhnout každého pozorovatele. Poloha v kotlině krásných a bohatě porostlých kopců, je všude tvoří vnadné obrysy, široká řeka protékající středem města, tlačenice domů, Hradčany jakožto koruna tohoto celku. To vše přispívá k tomu, aby se toto město jako učiněný obraz jevilo pozorovateli jedním z nejkrásnějších vůbec. Je zde něco, co připomíná Benátky, totiž ten život přežívající, ta starobilost mezi životem novým a tak dále, tak dále. Nejkrásnější vyhlídka z vrchu svatého Vavřince, čili z Petřína, jo? Protože Petřín má německý název Laurentiusberg, jo? Pro ten kostelík svatého Vavřince tam. No a teď ale.
Most trochu hrubý, ale krásný. Sochy na něm, ač o sobě toporné, shodují se s celkem. Ta chudíčká řeka se tu prostírá v široký proud, ovšem právě tak mělký, jako je široký. Nedej Bůh, aby se kdy stala podobenstvím národní vzdělanosti. To město mě trochu smířil s českým národem, jejž jsem nikdy nemohl cítit. Čili Brentano, Grilparca a další často rozlišují. Čechy, nádherné, mýty, fantastika. Ale Češi ve smyslu etničtí Češi se velmi často objevují velmi negativní světle. Jo, přesně ty prostě ožralci, služky. A Brentano, když v nějakých dopisech píše o tom, jak obcoval s tamtím prostým lidem v Bukovanech, tak není strašně nadáno, že to prostě hloupí, ožralí, kradou. No, někdo může říct střídní předsudky, někdo koloniální předsudky, ale prostě ten jako obraz Čechů etnických jeví se prostě velmi, velmi špatný. A to je jeden z těch vnitřních rozporů celé té česko-německé literatuře, nebo německé literatuře o Čechách. Země ano, a její budoucnost zajisté, ale ti, co mluví česky, to je vlastně taková jako trošku teda flek na té zemi, popravdě řečeno. Už to jako lehonce je, už v těch 20. letech. To se pak samozřejmě vyostří dál. A co bylo dál? Co bylo dál? Samozřejmě vedle těch autorů píšících, všichni píší německy, vedle těch autorů z říše, přijíždějících do Prahy, okouzlených nebo naopak znechucených, taky píší ti čeští Němci. A tady musí být zmíněno aspoň jedno jméno ještě těch velkých mytologů, a to je Karl Egon Ebert, psáno Ebert, který 1826 píše epos Vlasta. Jo? Čili to nejvýznam, jakoby navázání na toho Brentán, říká, tak potom dělá Libuši, a já navážu tou Vlastou, tou další kapitolou. Je to zase takové prostě poměrně rozvleklé, ale zase je vidět, že on tu Prahu zná, čili tam je obrovský jako měst, ten mýtus vsazený do té topografie. Jo, tam je prostě Brusnice a Šárka a Kopanina a opravdu jako velmi důkladná znalost toho prostředí, takové to. A tomu to prostě té pražské krajině vnuknout nějaké prostě velké literární dílo, to jako prostě chodíme po babičině údolí a říkáme, ha, tady je tohleto, tady je prostě výhled na kapličku, výhled na Riesenburg, tady Viktorka seděla a ječila. Tak takhle vlastně udělat ten mýtus Prahy. Bylo to velmi oblíbené a Ebert ještě patřil k těm, právě jakožto ten, který tady žije, kteří se s českými obrozenci velmi dobře rozuměli. Ten prostě byl jako členem všech možných spolků. Ale jako ten Arnoš Kraus žil moc dlouho. Nedočkal se tak hrozný věcí jako Arnoš Kraus a jiní česko-německo-židovští literáti o století později. Ale dožil se roku 1848, kdy nastalo to velké rozdělení. Entweder oder. A on prostě umírá v 1880, prostě v 80. letech. Jako zahořklý, nepochopený, jakožto živý anachronismus. Jo? Prostě žije na Smíchově, který se stále více prostě počešťuje. A on tam žije jako památník, živý památník té doby, kdy Němci a Češi vlastně svorně pěli o češství. Až půjdete někde na Malvazinky, na jeden z těch hrobů pamětních, které tam jsou. Až půjdete třeba za Mílu Hlavsou. Najdete hrob snadno podle toho, protože je na něm obrázek od Juliány Jirousové. Kousek vedle je Karl Egon Ebert. Vzpomeňte na ní. No, a to jsou ta 20. léta, kdy prostě vrcholí tenhle ten zájem o ty mýty. Dokonce Goethe napíše takovou stať o českých Amazonkách. A říká, jako, co se zatím napsal, to není dobrý, kdyby se to napsat znova. Tak Goethe starý už vždycky jenom říká, co by se mělo ještě napsat. Tak pak to zvadne. A pak to prostě zvadne. Potom nějak jako ty Čechy vyjdou z módy. Ukáže se, že je to tam jako jinak, že tam neví víly, ale protože vědom si zpracování, že jo, proč byly ty tři dcery Krokovy zázračné? Protože Krok je splodil s Driádou.
jo, s tou stromovou vílou, že chtěli zbořit nějaký strom, pokácet strom, a Krouk říkal, ne, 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 ten strom nechte být, a ta víla za odměnu vystoupila z toho stromu, vzala si ho a díky tomu potom kazy, tety, alteta a libuše byly takové zázračné. Všimněte si, že se v těch klasických českých verzích nemluví o tom, kdo byla Kroková žena. Jo, tak němečtí romantici říkají, byla to víla, byla to driáda. No. Takže nežijí tam víly, naopak tam prostě žijí ti a čím na tím hlasitěji se ozývají ti prostě podivní panslavisté. To se teda německým o tom fakt nelíbí. Jo, ten rok 1848 je skutečně, a teď mě napadá anglické slovo, watershed. Ale mezitím, než dojde na rok 1848, k ještě jednému posunu v samotné německé literatuře. Ten posun se jmenuje Heine. Heinrich Heine. Co ten má s Čechami společného? Nic moc. Ale on je vůdcem, hlavní postavou toho hnutí ze 30. let 19. století, kterému říkáme Mladé Německo, jasně Deutschland. A řada dalších lidí k tomu patří, ale nás teď zajímá spíš ta idea. A Heine, jakožto že prostě velký posmíváček, si dělá prču z těch romantiků. Jo? Sice zrovna v téhleté knížce jeho esejí o Německu je kniha také romantická škola, která říká, trochu se z ní dělá strandu, něco málo oceňuje. Říká, tak dosti bylo snění o vílách, rytířích, modrých květech, umírajících jeptiškách, cestách s duchem do Indie, to, co dělají všichni Novalisové a Brentanové, jako basta, basta, basta. Jo, žijeme v reálném světě 19. století, máme tady průmyslovou revoluce a tady jsou pak jak úplně jiná témata. Jo, sociální a emancipace židů a ženská emancipace a všechno tohle. Takže Heine začíná, ten mladoněmecký obrat, to je obrat prostě jako k realismu, chceme-li, nebo prostě jako společenské kritice, k občanské angažovanosti a hlavně k vizi liberální společnosti. Já vím, že dneska slovo liberál taky se používá ve 25 různých způsobech. Liberál v této době znamená ten, kdo chce konstituci, ten, kdo chce prostě omezení té absolutní moci panovníků, kdo chce ústavu, parlament a občanskou rovnost. Jo? Oproti tomu, co vládne, což je takový ten metrnichovský systém, takové to je prostě pozdní reakce. Jasně, Biedermajerovské většinou ne tak hrozné, ale ty lidské tak jako a dál kupředu. No a Heinovi, tak říkajíc, to je divný, proč mě v německé přednášce pořád napadají slova ze všech možných jazyků? Jedino myšleníky mě teď napadlo slovo. Jo, ti, kde jako smýšlejí podobně, v Čechách zakládají podobnou partu, která se jmenuje Mladé Čechy. Das junge Böhmen. A ujímají se těch českých témat, ale už vlastně v úplně novém, jiném duchu. Že už to není, o ty víly, o prostě tohle sto, ale co je vlastně v českých dějinách nějakou tradicí, ke které si můžeme hlásit právě jakožto lidé moderní, pokrokový, civilní, liberální. No co tam je? No samozřejmě Hus a husitství. Jo, to je cesta prostě jakoby k moderní emancipované společnosti. Byť, jasně, tam chiliasmus a všechno možné, ale jo, je to cesta od středověku k novověku. Takže vzniká parta, které říkáme Das junge Böhmen. A k ní patří řada lidí. A opět rozdíl oproti těm romantikům. Z části jsou to Němci, křesťanští Němci, chceme-li být zrovna tato parta, už tak jako moc na to náboženství nedá, jako je Alfred Meissner z Teplic, tak také Židé, jako je Ludwig Humbert, jako je Moritz Hartmann, jako je David Kuh a jako je Siegfried Kapr. Siegfried Kapr jako jediný z nich. A to jsou všechno čeští Židé, nebo tedy Židé žijící v Čechách a píšící samozřejmě německy. Kapra napadne ta divná věc, začne psát česky.
a začne tak jako vyzývat Čechy, říká jako upozorňovat, my Židé jsme tady taky a my si vlastně chceme dát s váma do party. Ti kamarádi si řeknou, blázni, jako s Čechama, to je takový jako beznadějná, prostě panslavistická bláznivá parta. On ten slavismus vezme opravdu vážně, takže ještě prostě putuje na Jadrán a sbírá jihoslovanské pohádky a zbásňuje epiku z jihoslovanských dějin. A Češi většinou řeknou, Židy tady nechceme. Bohužel, to je smutná kapitola, snad se ještě potom dostanu někdy k pokračování, tedy k vyprávění o jinak česko-židovského hnutí, které vlastně po Kaprovi je obnovená až v podstatě po 50 letech. Jo, než, a taky si ho potom vezmu do názvu, taky ten akademický spolek českých Židů se nazývá Kapr. No a Kapr, stejně jako jeho kámoši, ten Moritz Hartmann a Meissner a další, samozřejmě píší ty občanské angažované básně, ale zároveň také píší na ta témata, a přednostně prostě na ta témata historická, husitská. Nevím, jestli tohle je úplně nejlepší z těch textů, ale jeden, který je prostě k dispozici, takové prostě stručné dějiny česko-německé, nebo té prostě Böhmische literatury, příznačně do roku 1848, kdy jádro tvoří pojednání o téhleté, právě o téhleté partě. Moritz Hartmann, německý Žid nebo židovský Němec, od Příbrami ze vsi Dušníky, napíše Kelch und Schwert. Kalich a meč. Jedno z prvních zpracování husitství, jasně ocel to má taky, ale vlastně zdaleko to nemá tak jako bojovně občansky angažovaně, jo, takové to, chceme-li budovat občanskou společnost, husité jsou naším vzorem, tak to jako začíná němečtí Židé z Čech a teprve další se potom k tomu přidají. Meissner píše epos Ziska. A David Kuh, ten vstoupí do české literatury, do dějin české literatury a českých mýtů způsobem ještě jiným, s pochybní barvou rukopisu v listě Bohemia. A Hanka ho zažaluje! Jak prostě tyhle ty zmrdi, který přesně s morálkou tak jako nemají problém a jako občas někoho to jako s ničím nemají problém, ale jako když je někdo náhodou jako něco spochybní, ty jo, hned prostě žalu. A skutečně David Kuh byl odsouzen na 2 měsíce za to, že prostě bez dodatečných důkazů obvinil Hanku z plagiátorství. A my víme, jak to všechno bylo. Takže to je ta skupina, která jakoby obrací tu českou pozornost k tomuhle tomu okruhu mýtů. A připomenu tady ještě, velmi, velmi, velmi doporučím tuhletu monografii. To napsal kolega Zdeněk Hrbata, Romantismus a Čechy. A je to jeden z příkladů takové té fakt prostě poctivé komparatistiky. Jo? Poctivá komparatistika, která spočívá v tom, že jde napříč literaturemi, srovnává literární souvislosti, není to taková ta prostě literární teorie pro teorii samo, taková ta intelektuální masturbace, co se dneska často pěstuje, tak tohle to ne, jo, tohle je poctivé. A protože Zdeněk je vlastně romanista původně, nebo jednou z těch specializací, ještě ukazuje jednu věc, že totiž tyhle německý kluci, německo-židovský kluci, můžeme říct, těch prostě Teplic a Dušníků a odevša, co píšou toho Husa a Žižku a Kalicha, meč a tohle to všechno. Jak oni k tomu přišli? Protože to v Čechách bylo pořád skoro neviditelné v těch 30. letech 19. století. Nepomuka máte na každém rohu. A ti Husové a Žižkové ti začali stavět až mnohem později. Mají to z Francie. Mají to od George Sand. Protože je to George Sand, která v románech Consuelo a Kněžna z Rudolštatu a v esejích o Žižkovi a Prokopu Velikém vlastně jako vyzdvihla jako něco úplně zapomenutý mýtus prostě ze staré doby. Nebo mýtus prostě historický, ale který promluvá k dnešku. Samozřejmě je to George Sand, takže to
propojil se všemi možnými zase fantastickými, že Consuelo je vlastně španělská cikánka, která doputuje do Čech. Jo, Fantasmagorie Manny McBrentano. Ale tím, ona tím byla strašně slavná a vlivná, tak paradoxně ona ty české Němce na tohle upozornila. Jo, takže oni prostě jako se proto natknuli, říká, Čechy, výborně, hus! A teprve, říkám, někde prostě jako lehounce začnou 1848, ale spíše v 60. letech, až prostě po Bachově pádu začne přesně, začnou ty husovy pomníky na každém rohu a v mém rodném Písku, tam to předměstí z 19. století, přesně byla Žižkova třída, a Roháčová, Lupáčová, Poděbradová, prostě kde jakého, a taky to v podstatě skoro ve všech městech českých. A to je až tahle ta doba. Na začátku byla francouzská romantička a německý žid. No, a poslední takový jakoby květ toho zájmu německého o Čechy, Robert Stifter. A speciálně jeho román Vítek. Vitykovo v originále. Víte, se Štiftrem je to co do zase regionální a národní identifikace složité. Píše německy jednoznačně. A pro nás Čechy, Čechy je Štiftr, přece básník Šumavy, že? Jasně. Pamatuju, to bylo ještě přesně za bolševika, byli jsme malinký, byli jsme na rodinné dovolené na Lipně a tam najednou prostě rodný domek Alberta Štiftra a že to byl ten jako dobrý německý spisovatel. Jo, že najednou tak jako úplně kontrakulturní v té prostě husákovské situaci dobrý německý spisovatel píšící o Šumavě, to je možné. Jo, tak jako v té horní plané se to nějak povedlo, to jakoby tuhle paměť uchovávat. Jo, přes všechnu tu prostě antiněmeckou rétoriku a tak ten Štiftr, jakože Štiftr se může. No a paradox, Štiftr ovšem na Šumavě se narodil a některá díla tam situoval, ale nežil tam. Štiftr žil ve Vídni a v Linci potom, ta Vídeň mu byla prostě moc, jak bychom to řekli, moc velkoměstská. Takže vlastně to hlavní štiftrovské muzeum je v Linci. A Vitiko je vlastně jeho dílo poměrně pozdní, které právě reaguje na to rozcházení Čechů a Němců, jak to 19. století postupuje. A ten Štiftr, protože ten člověk té bytostné harmonie, jo, hlavně se jenom nehádat, nacházet prostě obecné humanistické hodnoty, tak napíše prostě toho Vitika, což je ten Vitiko, to je Vítek, to je zakladatel Vítkovců, jo, který tam prostě na Vítkově kameni a prostě zakládá tu jeho českou doménu, později rožimberskou. Ale už Štiftr on přichází z Rakous. Je to vlastně rakouský šlechtic, nebo německý šlechtic, chceme-li, který tam prostě přijde, ujme se tam těch hvozdů pustých a začne něco budovat a nějak jako komunikuje s tou českou stavovskou společností, někdy se trošku tak jako prostě poškorpí, ale vlastně je to harmonie. Jo? Německý šlechtic a český lid společně budují tu prostě rožimberský ráj, vítkovský později rožimberský ráj na Šumavě. Pozdě. Už to jako vlastně už to nerezonovalo. Už se to prostě bere jako takový text, který vypráví nějaký sen o harmonii, který už prostě v druhé půlce 19. století prostě už není možný, protože se zdá, že rozpor mezi Čechy a Němci je úplně to hlavní, že není nic důležitějšího v Čechách než spor mezi Němci. Taky příznačně tato skvělá biografie Štiftrova, kterou napsal Peter Bechl, což je německý germanobohemista, taky původem z Čech, nese název Touha po harmonii. Konec konců, pokud lockdown bude ještě trvat a různé jiné temnoty budou pokračovat. Nevím, jestli bych vám asi jako úplně doporučil tady ty Brentány, ale Štiftra jo, Štiftra vždycky. Štiftr je vždycky útěšný. No, ale to je ještě další ten aspekt, jo? Že německá literatura z Čech, ale zároveň od té druhé půlky 19. století, tak jak v celém Německu, nebo v německu jazyčných
oblastech se kromě toho jaksi běžného vlastenectví rozvíjí taky regionalismus, tak dojde na to, že německá literatura z Čech může znamenat ještě něco jiného. Totiž literaturu, která se váže tematicky i nějak jako citově nějakému specifickému kraji. Že už to není vlastně Němectví je v Čechách všude, ale jsou to specifické německojazyčné kraje a těch si všímáme, o těch píšeme. Jo? Což jsou ty severočeské oblasti, velmi, kde je prostě spousta té literatury z toho severu, z Liberce, Jablonce a podobně. A Moravy, jo, to kolega Lukáš Motička sestavil tuto antologii německé moravské literatury. Jsou zase jiní autoři, jiné příběhy, jo, to ke všemu se dostaneme. Ale v těch našich blíže končinách je to speciálně Šumava, která se stane součástí toho německého mýtu. Jo, ten mýtus toho lesa, toho prostě německého Urwaldu, a jak se postupně kolonizuje a tak dále. A zároveň se stane mýtem pro Čechy. Jo? Böhmerwald a Šumava. A po Štiftrovi je zapotřebí Klostermann. Začal psát německy. První jeho knížka je německy. Böhmerwaldský cen. Pak přijdu češtiny. No a po Štiftrovi a Klostermannovi je zapotřebí zmínit toho třetího, ale Hans Vaclik. Hans Vaclik, který píše nádherné, takové jako pozdně expresionistické, barokizující texty z dějin Šumavy, kde to naopak nejsou ty lesní pustiny ale a ta poezie, ale spíš pak jako jak ty dějiny jdou přes Šumavu tam a zpátky. A ten sborník, který dělal kolegové řezenský profesor Walter Košmal jak ho nazvat, Václav Majdl, pražský Šumavan, nebo prostě šumavský vlk, přeložený do Prahy. Tak to je sborník, který se měl Vaclik a Nácidicht, to už je 20. století. Vaclik byl, ještě jeho otec psal česky, Vaclík, ještě jeho otec se jmenoval Vaclík. A syn se už jako rozhodl prostě pro to německé a stal se velmi ostrým šumavským protičesky píšícím autorem. A knížka, kterou nemám a kterou jsem má v Klementínu četl ve frontovém vydání pro Wehrmacht z roku 1943, se nazývá O Böhmen, O Čechy. A je to do Prahy, nikoli na Šumu, ale do Prahy vsazený příběh o prostě několika rodinách propletených, které právě bojují mezi tím německým a slovanstvím. To češtví slovanským mluvící je tam zobrazeno naprosto prostě komicky, zase skrze stereotypy o těch rukopisech. A ti Němci tak jako prostě se jako vlastně potřebují emancipovat od té české nadvlády. A tam je klíčová jedna z těch věd, kdy on tam prostě říká toto O Böhmen, podle kterého se to jmenuje, dva národy planou k tobě stejnou láskou. A teď co s tím? No, jak to dopadlo, víme. A dneska už vlastně zbývá jenom vzpomínání. Respektive, kontrafaktuální historie, vzpomínání, nostalgie, celý ten prostě jako téměř průmysl nostalgie po trojjazyčné zemi a případně kontrafaktuální historie. Takže tady, proč tam ještě tyhle ty knihy? Tady to má nějaký smysl. Tohle jsou knihy vzpomínání. Jo? To, co vzniká po roce 45, když Židé vyvraždění, Němci vyhnáni, a řada autorů, ať už sami jsou vlastně etnicky nakombinováni jakkoliv z toho živlu německého, českého a židovského, ale spojují se v tom vyprávění krátce, v té mýtizaci trojjediných Čech. A když trojjediné Čechy, tak aspoň tři příklady. Johannes Ursidl, který patřil sám ještě k tomu proudu té pražské, německé, částečně židovské literatury a který potom po válce ve státech se hodně vlastně vrací k tomu českému a ke Štiftrovi. Jo? On se vlastně chápe jako pokračovatel Štiftrův.
Druhý je Willy Lawrence, rakouský publicista, tady v těch esejích Dialog s českou zemí. Příznačně, ta knížka původně vyšla česky v exilu, jako monolog o české zemi, a potom v tom přepracovaném vydání jako Dialog s českou zemí. Ten zemřel 95 a nepletuli, tak stále ještě naživu je pan profesor Petr Dénec, který napsal celou řadu studií, ten z nich je víc jako profesionál, literární historik, právě o Kafkovi, Brodovi a všech možných dalších autorech a o tom prolínání těch souvislostí. A ještě před pár lety tady byl, když jsme mu na knižním veletrhu dávali nějakou cenu za zásluhy o propagaci českého jména ve světě. A on ve svém velmi pokročilém věku přinesl prostě fantastickou přednášku česky. To je ten paradox. Na začátku byl mýtus o Libuši, případně o Žižkovi. Ve finále je to mýtus o trojediných Čechách. Martina má dotaz. Tak, čím začít? Jo, už vím. Na začátku jsi mluvil o té nepřeložitelnosti Böhmische Böhme a tak dále. Můžeš pro nás, co neumíme německy, vysvětlit aspoň, já chápu, že se to nedá přeložit, ale aspoň nějak vysvětlit, v čem je ten rozdíl. No, že jo, to slovo. Ta země má dvě jména, jo? Prostě Bohemia a Čechy, jo? To latinské, to Bohemia patrně pocházející z toho keltského a Bojohemu a tak dále, a to vysloveně prostě slovanské Čechy. A pak se v dějinách nejrůznějším způsobem proměňují významy, to, že obojí znamená český v češtině, ale nabývá to různý významů. Jo, když to český Čechyš v němčině znamená etnicky český, jazykově český. Kdežto to Bohemia, Böhmisch, Böhme znamená prvotně zemsky český, čili to, co patří k Čechám, ať už je to jazykově takové nebo onaké. Ale pozor, aby to bylo ještě složitější. Jsou případy, kdy se to prostě ta lingua bohemica, jo, nebo prostě Böhmische Sprache, se tím míní čeština. Jo, to jsou dlouhatánské dějiny těch významů, ale jako v tom nejdůležitějším, český znamená etnický a Böhmisch znamená zemský. Jo, takže úplně zjednodušeně bez tého problému s češtinou je Čechyš děvečka a Böhmisch je tůň. V podstatě. Jo. České Amazonky. Uh-huh. Mají to být dívky z dívčí války? Ano. To je ono. Oni právě to vztáhnou, protože všichni jsou klasicky vzdělaní, no tak to vztáhnou samozřejmě prostě k tomu mýtu Amazonek. A to mimochodem, když jsme vedeli do těch slovanských souvislostí, Ukrajinci na tom strašně ujíždějí, že to království Amazonek, jakže od jich Ukrajiny vlastně patřilo k tomu antickému světu a byly ty řecké kolonie, a někteří z nich prostě kladou tu vlast Amazonek tam, takže vlastně na počátku Ukrajiny byly Amazonky. Legenda, ale po toho jsou legendy. A tady, jo, mám ještě driády a co jsem chtěla s driádama. Jo, ty si prostě ty driády si romantici vymysleli, to nemají nějak podložený nikde. No, v staročeských pramenech ne. Ne. Jo. Tam může být jako nějaká jako obecná někde zmínka, že jako to tam je samozřejmě, jo, že prostě naši předkové ctili víly, strašidla, duchy, to tam je, ale není to integrální součástí těch starých pověstí českých. To bude asi všechno. Výborně. To be continued.